Fotí se vám lidi hodně ruce? Možná na začátek fakt jako docela dost divná otázka. Ale pokud jo, tak věřte tomu, že dneska budete fakt jako úplně takový jako, budete mít prostě divný pocit. Vítejte lidi u dalšího redditu, kde dneska máme tady krásný reddit, který se jmenuje Sweaty Palms a je to v podstatě o to, že budeme tady mít prostě videa nebo obrázky, ze kterých se budeme cítit fakt jako blbě, že prostě takový to, bude tady mi fakt nepříjemný. Takže uvidíme, jak to reálně dopadne, protože já už tady vidím pár jako věcí hned na začátek a už takový to, ježiš, to je kámo tak nepříjemný, to v této situaci bych fakt být nechtěl. Samozřejmě, pokud byste chtěli další reddit z tohohle redditu, tak samozřejmě hoďte prostě like, jako vždycky, napište mi tak do komentářů, jaký třeba reddit byste chtěli příště. No, a jdem se do toho vrhnout. Hej, tak na začátek máme video s týpkem, který evidentně asi, nevím, něco tady kope prostě motičkou a můžete si všimnout, jak kolem něj prostě lítají úplně totálně sršně, který jsou ty kráso obří jak hovado. Kámo, tak to je nepříjemný, jak si ještě, jak ta sršeň přešla přes tu kameru, no to je, ne kámo, to nechci vidět ještě jednou, To je nepříjemný, jak svině. Já třeba bych toto nikdy v životě na sebe mít nemohl, ten oblek prostě na ty proti těm sršním nebo vosám. Já bych to fakt nemohl mít. A ještě k tomu prostě vejít právě tam do nějakého toho místa, kde prostě lítají takovýhle sršně prostě. A jde to, ne, kámo, já už mám husí kůži z toho, to je tak nechutný. Další tady máme nějaký obrázek, že catching piranhas, jako protože ty, cože, týpek chytá piraně prostě z řeky a prostě jenom tam hodí to maso a prostě ty piraně si na to přisáknou jak hovado, to si děláš legraci, počkej, to není fake jo, kámo, no to mi neříkej, že takhle prostě jednoduše se dají chytat piraně, jako já jsem si vždycky myslel, že prostě jako to je spíš jako fake, jako že taková ta fáma, že prostě jo kámo, dáš tam nějaký maso a prostě piraně jde potom a ne, že to je takhle úplně totálně instantně. Máme tady teďko nějakou, ježišmá kámo, ne, video, kde prostě týpek se chytí za nějaký lano. To mi neříkej, to úplně totálně nesnáším. A neříkej mi, že on se prostě má zhoupne na nějakým balónu, nebo někde prostě ve vzduchu. Vypadá to, že asi týpek je na balónu ve vzduchu, kámo. Tohoto přesně úplně totálně nesnáším, protože vždycky vidím takový ty týpky, takový ty největší machírky, jak třeba lezou prostě po baráku a najednou se prostě nechají pustit, nebo nějak prostě se jim držej za nějaký ten vršek. A prostě pod ním nic není a já úplně totálně říkám, já už to úplně vidím, jak by se mi prostě smekla ruka, prostě padám dolů, to úplně nechutný. Tak sváhle jsem hodně zvědavý, jak to bude vypadat teďko, mám tady ta týpka, ne. To si děláš legraci, že on je kámo bez zajištění. Počkej, on se jí pustil? Ale tak on má asi nejspíš na sobě balón. Balón, padák. Jako pokud má na sobě padák, tak to reálně chápu. Počkej, co? Má baťužek? Má baťužek, dobrý. Ty kráso, kdyby to bylo bez baťohu, bez padáku. Kámo, no tak to by bylo hnusný. To fakt reálně jako není možný, ne? Jako, to mi říkej. Dobré, co tady máme dál? Máme tady teda, koukám, nějaký jellyfishky. Máme tady evidentně, ne. No tak to je mega hnusný. Kámo, ne. Úplně totálně všude jsou tyhle ty jellyfishky. No tak to je nechutný. No dokážete si fakt lidi představit, že byste v tomhle tom mohli plavat? Nebo že byste v tom chtěli vůbec plavat? Já bych v tomhle tom nikdy v životě neplaval. Já bych tam ani nevešel. Já doufám, že ten týpek, nebo koukám, nějaká malá holčička to zrovna natáčí. Takže jsou na nějaký lodi, protože jestli ne, tak to teda jako potěš pán Bůh. Playing with the crocodile. Vážně si tady někdo hraje s krokodýlem, to si děláš legraci, ne? Jako přesně vedle toho krokodýla prostě a ještě do něj pádlem šťouchá, co je? Co? No tak to bych fakt jako, ne, počkej, on jde za nima, on jde za nima, nebo já nevím, jestli je nažranej, že jako za nima nejde, to je fakt divný, ne? Ok, mám tady videjko, že attempt break in a house in South Africa, jakože někdo se chce dostat do baráku, dovnitř, počkej, cože? To si děláš legraci, že prostě, to ne, kámo, prostě v Africe je barák, ve kterým prostě někdo žije a někdo se mu chce dovnitř dostat a ten, kdo se tam chce dostat, je lev. To si děláš legraci, ne? Že taky jo, pust mě dovnitř, já se fakt nedivím, že ta ženská tam má na tom okně prostě tu mříž. Pak je tady videjko, jak týpek evidentně opravuje kabely. No to si děláš legraci, ne? To ne. On vážně opravuje kabely, prostě na nějakým takhle, nebo ty elektrický kabely a jako, kámo, bez zajištění? To si ze mě děláš legraci, ne? To snad není ani možný, že tohle je kámo bez zajištění. To ne. Hej, to si ze mě děláte srandu, ne? For real, jako jestli za tohoto nedostává kámo týpek P miliony, no tak já fakt nevím, ale na 100% věřit tomu, že nedostává. Ale tohoto já bych nikdy už hodně dělat, nebo já bych prostě se z toho zbláznil. Ok, máte další videjko, jak týpek skáče zrovna z baráku, tyjo, to si děláš legraci, ne? Počkej, to je z nějaký obří věže, ne? Ok, on padá, otevře si padák nebo ne? Jo, otevře si padák. Ty kráso, nechci jako nic říkat, jako teda jako risk, teda hroznej, ale já bych toto nikdy v životě neudělal.
žal. Já bych nikdy v životě tohoto teda jako nemohl takhle vyskočit, protože já bych se fakt z toho podělal. Toho to fakt nedávám. Ok, co tady máme, takhle nějaký videjko. No tak to je nechutný. Nebo ne, že nechutný, ale ten kluk měl, kámo, štěstí jak svině. Ok, co tady ale dál? Počkej, to je evidentně jako... Wow, wow. To jsou taky ty videa, jakože těsně skoro před smrtí, ne? Ježišmarja, ty tady úplně letěl nějaký deštník. Wow. Auto nezastavitelný, velmi, velmi zajímavý. Vždycky jakože tatínkové jako je zachránili, jo? Tady je prostě napsáno, že Dead Heroes. Pak je nějaký videjko, že Watch Your Step. Wow. Teda ne, že ne. Jakože výhled je to nádherný. Ale bál bych se ty krásu, že já jen sklouznu a prostě padám dolů. Počkej, ukáž ještě ten výhled. Tak tady by se kámo bál jak sviň. Ale to nádhera, to je fakt skvělý, to je paráda. Ok, tady nějaký videjko, kde týpek evidentně převáží nějaký tři palety. Ty krásu, ne, že ne, ale nechápu, jak toto dokáže. No tak ty krásu, tak ten měl štěstí jak si. Zrovna jsem chtěl říct, že jako se divím, že jako se neto, jako nepřeváží a on zrovna tady zahákne úplně totálně nahoře za tu traverzu. A ty má štěstí, že se to nepřevážilo, to má tak obří štěstí. Pozor, máme tady teda videjko, kde nejspíš asi týpek tady prostě řeže strom. Jaký tam nechal, jaký tam prostě nechal a radši běží pryč, no já se mu vůbec nedivím, protože ten strom se najednou zničil, super totálně celý rozpadl. Tři krás, ať už to je během vteřinky, najednou si uvědomíte, že rychle radši zdrhej, jinak jsi mrtvej, ty kráso. No tak to by mě fakt nenapadlo tohle, že se vůbec může stát. Pozor, tady Road to Fairy Meadows, pak, ježiš, no tohle je zrovna třeba taky věc, kámo, třeba nechápu, že prostě jsou takovýhle cesty, které jsou jen tak udělané na to, abyste tam prostě mohli projet tím autem. A když jenom trošičku zahnete, tak padáte prostě z nějakého srázu a prostě jste v řiti. Tohoto. Oh, já mám zase úplně totálně celou takhle husí kůži tady z tohohle, jenom z toho, že se na to koukám. Tohle to je úplně totálně luxusní pohled. Tady máte úplně zamrzlej Bajkal. Tepe jezero, by the way, pokud byste nevěděli, co je Bajkal. Ale čučte na to. Tepe tak luxusní, prostě, když si to tak jako kouknete. A vidíte vlastně, jak je úplně totálně tlustej ten led, jako ve finále, jo. Ale na jednu stranu zase potom vás jako zaráží to, jak jako, když je takhle popraskaný, je to tak pevný. No, evidentně asi je, protože to drží. Ale je to fakt neskutečně hustý. To je fakt hustý. Tohle to je úplně totálně nechutný. Lidi, to je to totálně jako, že si říkáte sakra, jako já asi za chviličku umřu, protože čušte na to, prostě týpek natočil, jak evidentně se něco prostě ulomilo v turbíně v letadle. A teď jenom vidíte tady to, vidíte to? Tak teď to tam už něco hoří. Já bych prostě instantně jako nechápal a říkal jsem si, kámo, tak přišla moje minutka, evidentně asi teďko za chvilku chcípnu. Tohoto video už jsem teda jako vím, že jsem v minulosti viděl a je to jakoby fake, by the way, kdyby vás to zajímalo, ale je to neskutečný, že kdyby tohoto někdy v životě někdo jako udělal, jakoby v nějakém zábavním parku, tak by to bylo fakt jako luxusní a možná bych to i zkusil. Nicméně jde o to, že někdo udělal prostě takovouhle jako fakeovou atrakci nebo víc fakeových atrakcí, že si všimnete, že to má být jako kolotoč, to má být nějaká, no prostě šílená věc, čušte na to. Prostě tohoto nikdy v životě neexistuje, ale kdyby to existoval, kámo, hej, já bych byl první, kdo by na to chtěl prostě hned jít, jo. Tohoto pé, hej, to byste blili jak hovado, to nechápu. Třeba tohleto, kámo, já, tohoto třeba nedává vůbec ani logiku, jo, to má být jako ruský kolo nějaký úplně totálně šílený, to nedává logiku. Tady máte labutě, který prostě jsou úplně totálně, no... Nevím, jak to prostě ani popsat, prostě toto nemá nic s realitou společného, to prostě ani nejde. Pak tady je takovýhle nějaký kruh, nebo co to je, kámo? Čušťá to, prostě jak se to rozjíždí, ježišmarja. To musí být tak šílený, kdyby to fungovalo, tady máte dokonce i takový ty věci, ježišma, čušťá to, vím, si pamatuju, že vy vyjedete takhle úplně do nějakých výšin, kámo, a prostě ani nevíš, kam jdeš. Vůbec nevíš. A ještě je to víc scary, toto ještě víc scary. To je prostě taky bungee jump, takový jako bumerang, že vás to vymrští jak hovado. To prostě ne. Za mě ne, na to bych chámu nešel. Myslím si, že radši půjdeme teda někam dál, toto je teda spíš jakože satisfying, ale když tak vezmete, že toto prostě, vy tam dáváte prostě písek na ten konvejr, tak když se to najednou samo potom rozjede, tak máte prostě o práci míň. To je to nejlepší, co může být, že jo. Ježišmarja, kámo, někdo dal petardu do obřího sudu, to nechci vidět, kámo, co se stane, jak to vybouchne. Já se bojím. Kámo, ukaž to, jak to vybouchne. Oh! Počkej, oni to dělali kvůli tomu, aby ten sud narovnali, to si děláš legraci, jenom kvůli tomu udělali takovou tu kravinu, no a samozřejmě vršek tam není, no, ten to odbouchl úplně total.
Ježišmarja, lidi, tohoto video jsem viděl teďko nedávno, protože jsme s Martinem a s Bublou koukali právě taky na jeden Reddit. A kde týpek prostě vezme AKčko a chce otevřít lahev jenom pomocí toho, že se střelí to víčko. Čučte na to, to úplně totálně, kámo, nechápu, toto je prostě... Prostě nepochopíš, jak to, kámo, dá, jenom pomocí toho, že kouká do zrcátka. Jenom do zrcátka, čučte na to, prostě dá to úplně v pohodě, jako, já bych se bál, že by ustřelí ruku. To nepochopíš, nepochopíš prostě. Nic se děje, abych to asi možná viděl na to, že dneska bychom to ukončili, koukli jsme se na nějaký takovýhle krásný perličky, teda jako, pěkně jsem se dneska u toho zapotil. A ještě tak mi můžete napsat teda do komentářů nějaký tipy na vaše oblíbený reddity, který bych měl třeba projet, a na něco se ještě tak podíváme příště. Takže samozřejmě, pokud se vám video líbilo, dejte like a my se uvidíme příště u dalšího pokračování. Čus!